Ahoj pacouši, vítám vás u dnešního videa ze hry Fall Guys. Fall Guys jsem strašně dlouho nehrála a teďkon se na ní dostala nedávno chuť a hlavně taky je to hra, na kterou mám teďkon aktuálně čas, protože na ty takový časově náročnější hry moc času nemám a Fall Guys je taková klidnější hra, kde si zahrajete třeba jednu, dvě hry, za chvilku to máte hotový, můžete to vypnout. No nicméně, dlouho jsem to nehrála, tak jsem si řekla, že zkusím natočit nějaký záběry, je povedený třeba, a tady máte teda sestřih. Já vám přeju příjemnou zábavu, doufám, že vás bude videjko bavit. Jedna, go! Já vůbec nemusím dělat, ježiši, zapomněla hrát. Piješ, majore, pacičko. Yes. Stávej. No to jsem potom. Já se zapomněl, jak je to skvělý. Já se poseru. Hop. Tam se vůbec jako reálně někdo dostane. Hlavička, to zkusím turma. Tak nic. Yes! Jsem dobrá. Pojď. Kde jsou ostatní? Cože, co tam dělají? Jak se tam dostali? Ježišmarja. Počkejte na mě. Počkej, ne, nejsem tu sama. Je tu nějaká další lama. Ču, yes. No to mám přeskákat. Učím. Ano, kurva, učím. To je to píči. Pojď hop. Pojď, pojď, ano, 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 uhněte, vole. Ne! Já tam chci doskákat. Dopr... To je kokotina. No, skáke. Majore, patičko. Ne! Ach jo, já jsem si věřila. No. Uhni! Yes! Zvedni tu šunku, pojďme! Pojďme! Yes! Počkej, předtím jsem to dala středem, já tomu věřím, já to chytnu. No. A já to tudy nedám, ale to je úplně pitomý. Jak netrefím střed, tak to netrefím ní. Pojď! Já to nemám možnost tudy dát, já to prostě ne... Ne. To byla náhoda, já jsem se tam předtím trefila. Pojď! Do prdele, vole! Kur... To vyseru. Dobře. Pojď. Ne, to je úplně píč. Já si myslím, že jsem jediná, co je tady takhle. Ještě, jediná cesta tady. Ty vole. Yes, ne. Já to nedám. Pojď do prdele, vole. Pojď. Ne. Proč? To zase běž už do cíle, že tady na to můžu vysrat. Ne, já vždycky chodím brzo asi, nebo já nevím. No, to jsem se teda moc daleko nedostala. Ježiši Kriste, toto co je?
Cože? To jsem nečekala. Zf, to jsem vůbec jako nečekala, že to udělá. Pojď, pojď. No tak to jako magor tady tu hru, tady tu programoval. To se nedá, ne? To, jak se tam tak dostal? Myslím ráda nějakou mapu, kde se dostanu víc než na start. Aha. Aha. Pome, pome, pome. Hop. Juhu. Co mám dělat? Ježiši, to jsem netušila. Pome. Jeď, majore, pásíčko, co se flákáš, pojďme, hop. Je nám za zadkem. Pome. Co to bylo? To jsem posrala. No, letí, proč letí tak dlouho? Já jsem na začátku, to si děláš prdel. No tak to ne. No, leď, vole. Ježiš, to je hrozný, jak to pomalí. Šup, šup, šup. To, jak to... Já to nechápu, jak tam mám skočit. To je trapný, já takhle furt od začátku mě to nebaví. Ježiši, on je tu za mnou ještě někdo. Pome. Jo, a skokem se to... Aha. Já jsi prdel. Pojďme, pome. Ty proč to... Kdyby se aspoň ten hodinový let dal skipnout. Ty tam je ten týpek už je dole, děláš si srandu, jak se mu to povedlo, tak jako... Pojď! Yes, už jsem konečně tam! No! A zase od začátku, no tak to jebu. No, děláš si prdel. To jaký kokot vymýšlel tuto mapu? Nenávidím. Nenávidím. Jedna horší než druhá. No, proč to dělá? Ne, už to se odinstaluju. Sotva jsem to nainstalovala. Jdeme. Kam se cpeš, Apple? Parej, nech mě. Ježiši! Jsem to málem potop. Tady to nevypadá tak těžký, hele, už jsem na checkpointu, to je dobrý. Vej, ten Apple měl sere před mnou. Dobrý. No, ko... Prdele, vole. Jdeme. No. Nenávidím tu hru. Ne. Proč má na ruce párek v rohlíku a zmrzlinu, když to tam normálně nemá? Už i slepice mi přeběhla. Počkám si, ne! Ne.
Ne, už jsou tam dva. No tak to je v prdeli, to nedám. Běž, běž, sed na to. Neválej se tu po zemi. Už jsem skoro sem. Do p... Byla, už jsem to měla před nosem. Pojď, ty, projdeš to, neser. Na. Pojď. Jelej. Yes. Já jsem to zvládla do cí... Já jsem to vyhrála! Že přede mnou byl ještě někdo jiný. Já jsem to vyhrála a ani nevím jak. Dobře, tak tento special se mi líbí. Ten ode dneška budu hrát. Ach jo. Nevím, jak se to stalo. Tak, pomé. To jsou 4 kvalifikovaný, předtím byly jenom 3. On má pattern paciček. To je sráč, to potřebuju. Uhně, tlač se tady. Co? Jak? Mají pacičkový baťužek, no tak toto ne, ale... Ne, do prdele, vole, kurva. Kudy, tudy. Jsem to posrala. Teď už to nevyhraju určitě. To je moc easy na to, aby to posrali oni. Pojď, no, do pr... Pome, vole, dobrý. Jaký Jeron... Do hajzlu. Dobrý, jak jsem to vydriftovala. Ty oni jsou skoro tam, ale to musíme, pojďme, předběhneme ho. Předběhneme tohle s copem. Do... Do pr... Já se bude hodka zásil, tyče. Jsem jak se to má robit. Takhle to máš robíš. Ne, on už tam skoro je. Ne, ještě tady toho můžu předběhnout, ale to už... Ne, do pytla! To už se předběhnu. Oni jsou moc blízko, o tom nedám. No, hlavně, že tam jsou, do hejzlu. Pojď! Ah. Zvedni tu línou. Máme. Oni se tam přeškužuchou! Do píče! Ne, oni se tam šťuchají před cílem a já to prostě takhle poseru. No už tam je. A tam je ten vyloženě čeká zase na schválí dělat. Na mě nemusíš čekat. Nedojdu. Pěj se jak čeká, úplně nadržený na to, až já tam doběhnu, aby mě mohl šťuchat. To je zmrt. Tak buď jsou vineři všichni, kdo tam vůbec se dostanou v tom jako limitu. Nebo nechápu. Ježiš, to je zase tady ta inčučuna, tyva, do se mnou. Co tam čekala v cíli. Tam taky farmí na tady ty dráze, podle mě. Učíky, učíky, běž, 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 máme. Naskok! Ty vole, padej, odsuď. No, to si děláš, no dobrý. Pome, pome. Dobrý, běž, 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 ty vole, co děláš, co děláš? Vole, majore, pacičko. Jau, to je taky přezdržka. Pome, pome, pome.
Ty už cíli. Bastarde, vole. Uhni. Spadni, vole, spadni. Ty jsi do té člověku. Yes, pojďme, frajer. Ty tu pošťuchujte pro mě, za mě. Ježiš, to co je zase za hovadinu? To je nějaká duhová pitomina. Ježiš, to jak se... Co mám dělat? Hej, joj, joj, a tak tohle to ne. No, pojďme, pojďme, šlapej, šlapej. Joj, joj. No to jsem po to! To nekonečná a ještě dál. Au! To jsi po to? Ach jaj. Padej. No, čuj, čuj, čuj. Pome, ne. Tak se vydrží radost? Tak se vyjadřuje vztek. Pome, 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 pome! Yes. Ne, trampolíny, no tak to mě po to. Po kuču. Už tam jsou dva, to nedám. Pome, pome. Ticho. Čelí takový. Hej, jdu. Jaká princezna Lea, vole. Co to je? Co mám dělat? Kam mám? Ah! Už jenom jeden. To nedám. No, děláš si ze mě prdel, vole? Pome! To tam to nejde vyskočit. Pome, jo, jo, jo. Ty spešli mě bavěj. Já jsem tu sama. To jsou ostatní. A tu je, já jsem nikoho neviděla. Ježiš, to co mám dělat? Au, co se tu... To mám jako reálně přeskočit, jo. No, tohle. OK. Divolej. Yes. Jaká přezdržka. Ježišmarja. Ježiš, to co je toto za hova? Ježiši Kriste. To mám přeskakovat, to si... To co je toto, kdo mi... To snad nevymýšlel nikdo normální, to se nedá... Jak? Dobře, já se vrátím ke svému specialu. Tak jo, z dnešního videa by to bylo všechno. Doufám, že se vám sestřih mých failů líbil. Napište mi do komentáře, jestli se vám tenhle ten typ sestřihu líbil, jestli mám nechávat takhle víc té hry, nebo jestli mám dělat víc střihů s více nepovedenýma záběrama. Určitě budu ráda, když mi zanecháte like, pokud se vám videjko líbilo, a pokud ještě nemáte odběr, můžete dát odběr a podpořit mě tím. Já se s váma dneska loučím, moc krát děkuji za zhlédnutí, mějte se krásně, ahoj.